Ahoj, dneska jsme se s Toulkama vydali na lovecký letohrádek zvaný Lost House. Počátek letohrádku se datuje k 18. století a byl vystavěn v Kančí oboře. Byl vystaven uprostřed, o čem svědčí i to, že vlastně dookola je mnoho příjezdových cest, odkud vyjížděli vlastně obyvatelé lovit do Kančí obory. My jsme dneska zvolili cestu po žluté značce a náš výchozí bod byla Lesná, ale dá se dojít samozřejmě i z cest ostatních.